Kozorohové. Milí kozorohové, to je ale doba, že jo? Je to zvláštní doba a vy jste kolikrát stojíte a říkáte si, jak to vlastně je. A je to zvláštní doba, i ten červenec, o kterém teď budeme mluvit, je takový zvláštní, protože v červenci hned 3.7. proběhne úplněk, který je pro vás nejdůležitější v celém roce, a to je úplněk v Kozorohu. Milí kozorohové, do toho ještě navíc tam probíhá konjunkce velvu, karmická černá luna s Marsem a s Venuší, to znamená, že se může dít něco kolem partnerských vztahů a kolem nějakého vašeho osobního rozhodnutí. Vůbec jste na nějaké životní křižovatce, a teď vlastně kam zatočit a kam dál. A právě přesně ten úplněk v Kozorohu, nebo to období první polovina měsíce července, kozorohové, přemýšlejte, tak které životní oblasti vám fungují, ty budete samozřejmě posilovat. Nikdy nebo většinou nerušíme to, co nám funguje, neodcházíme z toho, co je fajn. Jsou ale situace, které nepůjdou podle vašich představ nebo nejdou podle vašich představ a na těch je potřeba něco změnit. A teď co? Takže tím, jak vlastně máme takové ty karmické aspekty, které se teď kolem nás jako odehrávají, tak zkuste se zamyslet, podořit, jděte ke svému vnitřnímu zdroji, čerpejte ze své vnitřní moudrosti. Z dlouhodobého hlediska je pro vás důležité postavení Saturna, protože Saturn je vaše vládnoucí planeta a Saturn stojí v rybách 3 roky. Kozorohové, během těch 3 let se úplně změní vaše komunikace. Změní se lidé, se kterými komunikujete. Vy najednou budete vědět, že s někým si už nemáte co říct. Budete přemýšlet, protože vy budete vědět, že ty věci, které se kolem vás dějí, nebo které ostatní jako o nich hovoří, tak si budete říkat, co to je? Co to je? Teď to je přece úplně jinak. Změní se také vztahy ve vaší rodině a někteří z vás si budete uvažovat o tom, že byste si pořídili nějaké nové auto. Na svých cestách buďte opatrní. Je to takové téma, na které máte vlastně se zaměřit. Prosím vás, vzhledem k tomu, že druhá polovina měsíce bude pod vlivem novoluní, které je v raku, to má na starosti lepší vztah ke svému tělu, kvalitní bydlení, to znamená něco dělat kolem zahrady, bydlení, něco prostě kutit, rodinné vztahy, prostě setkávání s blízkými lidmi. A to novoluní bude exaktní 17.7., ale ve druhé polovině měsíce budete pod vlivem tohoto novoluní. No a teď, co vlastně se bude ve vašem životě odehrávat za téma? Takže, vy se kolem sebe rozhlédnete a řeknete si, ty bláho, tak já mám vztah s tím se kamarádím, toho miluju, s tím spolupracuju a teď, jak já se ve všech těch formách vztahu vlastně cítím. A já se chci cítit dobře, to znamená, že já se chci cítit dobře, takže si pro sebe dohodnu správné podmínky, udělám správná rozhodnutí a jestli si chcete teďka přilepšit v práci, tak teď je dobré se přihlásit o svá práva. Může se vám podařit něco získat a je jasné, že teď budete bráni jako někdo, koho je potřeba respektovat. Vzhledem k tomu, že Jupiter v Bíku, ten tam je rok, tak z hlediska dlouhodobé předpovědi je to rok, ve kterém projdou transformaci vaše vztahy partnerské a taky vaše vztahy k dětem, v pozitivním slova smyslu si uděláte v těchto vztazích pořádky, nalejete si čistého vína a uděláte nějaké domluvy. To znamená, jak se svými dětmi, tak se svými partnery, najednou zjistíte, že jsou to lidé, které velmi ve svém životě potřebujete a snažte se to udělat i tak, abyste s nimi trávili co nejvíce času, protože tu nejlepší devizu, tu nejlepší odměnu, kterou můžete někomu dát, je to, že mu věnujete svůj volný čas. Prosím vás, když vám někdo nechce věnovat volný čas, tak mu na vás nezáleží.
Takže milí kuzorohové, toto je prognóza na červenec a já se těším na další prognózu na další období. Mějte krásný červenec!